neziskovky. Posloucháte pořad neziskovky s Linkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme neziskovou organizaci Obraz, tedy obránce zvířat. A mými hosty je Pavel Buršík a Kristýna Jiroušková. Hezký večer. Dobrý den. Pojďme od začátku, představte nám vaši organizaci. Asi máme všichni povědomí o tom, co děláte, ale tak nějak ve zkratce. Tak, Obraz, zkratka obránci zvířat, vznikl v roce 2015. Obraz založil vlastně náš předseda Marek Voršilka a celý to vzniklo tím, že už od nějakých svých 13 let se zajímal o ochranu zvířat. Bylo mu prostě jasný, že zvířata cítí vlastně úplně stejně jako třeba my lidi spoustu věcí a vnímal i nějakou jako nespravedlnost v tom, jak je s nimi zacházeno. A když nějakým způsobem začal víc pronikat do toho, jak strašně je s nimi zacházeno třeba v těch velkochovech a jak jsou vnímaný vlastně jenom jako věci kolikrát, tak po vzoru vlastně zahraničních organizací a potom, co dokončil studium, tak se rozhodl rozjet to i u nás v České republice naplno. A měl nějakou vizi, jakému okruhu zvířat se chce přesně věnovat, nebo to bylo prostě čistě jako obecně? Rozhodně jako první cíl nebo první ambice byla zakázat kožešinové farmy na území České republiky a do toho se pustil se vší vervou. A to se vám povedlo? Od roku 2019 se už nesmí prodávat kožešiny a být farmy kožešinové? Ne, že se nesmí prodávat. Prodej není možné zakázat dle pravidel Evropské unie. Ale vlastně zákaz kožešinových farem prošel v roce 2017 a v účinnost vešel od roku 2019. Takže od ledna roku 2019 jsou ty kožešinové farmy prázdné. Jak je dlouhý ten proces, než dojde k tomu, že vlastně je zakázáno? Ty naše kampaně trvají většinou několik let. I ta samotná příprava může klidně zabrat rok, protože chceme tomu tématu opravdu důkladně rozumět, ať už z hlediska té etologie, toho welfare, zvířat, správního, jaké to může mít ekonomické dopady. Začínáme hledat spojence mezi politiky, připravujeme různá videa, ať už to jsou investigace přímo z těch chovů, nebo i třeba animovaná videa, kde takovou přístupnou formou ten problém vysvětlíme. Oslovujeme celebrity, aby se zapojili. A potom to samotné vedení kampaně také může klidně trvat 2-3 roky od nějakého toho startu až po opravdu to úspěšné prosazení zákona, protože to projde celým tím dlouhým, komplikovaným legislativním procesem. Je to náročný proces, ale rozhodně to stojí za to. Kožešinová farma, to je poměrně lukrativní biznis. Nesetkávali jste se třeba s výhruškami, když jste se do toho takhle obuli? Občas něco takového bývá, ale tak rozhodně se nenecháme zastrašit. Ostatně my na to nejsme sami. Do každé z těch našich kampaní se vždycky zapojili desítky tisíc lidí, kteří psali politikům, podepisovali videa, sdíleli různé informace. Takže my jsme jenom součást nějakého hnutí, které je mnohem jako širší a přesahuje nás. Ale úspěšné. Ano, ano. Teďka pojďme k velkochovům. To je taky téma aktuální, protože se vám podařilo prosadit, že v roce 2027 už bude zákaz klecových chovů slepic. Tak, děkuji, jsem se nemohla vymáčknout. Tak jak se vám tohle podařilo? Tam, jak řekl, ten recept byl v něčem podobný i té kampani proti těm kožešinovým farmám, ale jednalo se zase ještě o problém, který vlastně byl o 2, o 3 řády větší, protože jako je hrozné, že v Česku každý rok trpěli a umírali desítky tisíc lišek a norků na těch kožešinových farmách, tedy predátorů, kteří se normálně pohybují v ohromných teritoriích, ale těch slepic v těch klecích každý rok u nás bylo asi 6 milionů. Ještě se tady pohybujeme v úplně jiných číslech a ten jejich život byl jako naprosto otřesný. V jedné malé špinavé kleci 25 slepic, každá asi takový rozměr jako ty desky, které držíte
v ruce, celý život stáli na drátech a nemohli se nikdy věnovat tomu, co ta slepice přirozeně vyžaduje a potřebuje, jako je nějaké prostě hrabání si, jako je popolení, klování nebo vůbec nějaký pohyb. Podle nových norem od roku 2027, jaký ty slepice budou mít život? Budou mít o něco lepší v těch takzvaných alternativních nebo neklecových způsobech chovu. Většina těch slepic nebo té produkce, která byla v těch klecových, tak bude v chovech podestýlkových, což v podstatě znamená, že ty slepice se nacházejí v nějaké hale nebo v nějaké stáji, kde na zemi je podestýlka a jako hlavní rozdíl tam je, že mají tam relativní volnost pohybu, kde tam mohou se poskakovat jak vlastně vertikálně, tak horizontálně. 2027 je ještě poměrně daleko, to je ještě nějakých 5 let, tak jako jak já, obyčejný občan, se můžu zapojit do toho, abych podpořila ty slepičky? Vlastně na těch vejcích je vždycky napsaný takový jako životopis trochu. Na té skořápce, a je to tak v celé Evropské unii, je takový kód, kde se dozvíme, z jaké je země a dokonce i z jakého je chovu, když bychom se podívali do takové jako databáze. Ale co nás zajímá nejvíc, tak je tam úvodní číslo, které pokud je to 3, tak je to vajíčko z klecového chovu. A ta čísla nižší jsou potom z chovu neklecový. Dá se říct, že čím je to číslo nižší až k nule, tak je to chov lepší, kde mají ještě větší svobodu pohybu a projevu. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu a Plaus Linkou Roštokovou a povídáme si o neziskové organizaci Obraz. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Linkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si představujeme neziskovou organizaci Obraz, tedy obránce zvířat. A povídám se s Kristínou Jirouškovou a s Pavlem Buršíkem. Vy jste v roce 2018 rozjeli projekt Inspekce. O co se jedná? Je to pravda. Inspekce je náš důležitý projekt, v rámci kterého vlastně lidé můžou nahlašovat nějaké týrání zvířat třeba, nebo když jsou svědky nedobrého zacházení a tak dále. Samozřejmě vždycky je důležité, aby poslali nám na mail co nejvíc informací, co mají k dispozici, protože my samozřejmě potom jedeme ty případy prověřovat. A v případě tedy, že usoudíme, že to v skutku není dobré, tak potom ty podněty posíláme na krajskou veterinární správu, která se tím potom víc zabývá. Je tam větší pravděpodobnost rozhodně, že se tím bude zabývat, když to třeba pošleme my jako neziskovka nebo jako organizace už s nějakým jménem, než když to třeba posílá člověk sám za sebe. To možná, jestli bych jenom mohl doplnit. Tam možná taky důležitý aspekt je, že my vlastně třeba pomůžeme i trochu ještě se sběrem nějakých důkazů a že potom ten podnět je takový úplnější. A teď mi řekněte, zaobíráte se velkýma farmama třeba, nebo když budu žít vedle souseda, o kterém budu vědět, že trápí psy, trápí prasata, slepice, tak a obrátím se na vás. A jak vy teda se o to vlastně potom postaráte? Vy pojedete se tam podívat k tomu mému sousedovi, nebo já vám pošlu případně nějaké nahrávky, že se teda takhle to děje, nebo jak to funguje? Bude se tomu věnovat náš welfare tým. Samozřejmě je pravda, že ty naše kapacity nejsou nekonečné, takže nemůžeme slíbit, že vždy pojedeme na každé místo, všechno vyřešíme, ale v takovém případě samozřejmě tomu, kdo dává ten podnět, se s ním domluvíme. Není to tak, že by to jenom jako nějakým způsobem vyšumělo. Ale můžu dát příklad zrovna aktuální, protože tento týden se dostává případ k soudu v Brně, kde se jednalo o to, že se tam konaly psí zápasy. Dokonce si to ti, kteří ty zápasy pořádali, tak si to dávali na sociální sítě, na internet nebo na platformu Ulož to.
Takže my jsme tam jako pomohli tak shromáždit ten důkazní materiál a bohužel to není příliš časté, že vlastně tyto případy týrání zvířat by se dostaly až k tomu trestnímu soudu. Je to bohužel v Česku vlastně spíše výjimečné. Často ti pachatelé, kteří jsou možná někdy pacienti, vyváznou s pokutami a někdy to bohužel úplně vyšumí. Jak často se na vás lidé obracejí s výzvou, že někde někdo týrá zvíře? Já myslím, že dostáváme nějaké podněty každý den, ale je to někdy jako zajímavé, že jsou opravdu nějaké jako období, kdy každý den přijde třeba těch podnětů několik a pak se nám zdá, jako kdyby lidi přestali týrat zvířata, že prostě nám třeba i týden jako nic nějak jako moc nepřijde, ale průběžně. A není to třeba obdobím, že v létě, na jaře, na podzim jsou lidi víc na zahradách nebo tak nějak víc se pohybují venku? Jo, víc si všímají. Více si všímají vlastně toho, co se děje, protože v zimě je každý zalezlej doma, že? A to. Oči na stopkách pořád. Přesně tak, oči na stopkách. A ta krajská veterinární zpráva, jak ona se k tomu staví? Prošetřuje ty případy opravdu, že známe byrokracii? No, já bych řekl, že tam opravdu je to úřad v podstatě, byť je to úřad, kde jako tu hlavní roli mají veterináři, ale záleží tam opravdu, co tam sedí za člověka. Jestli tu práci pojímá nějak, řekněme, čistě formalistně a nechce si třeba tu práci moc přidělávat, anebo pokud je to opravdu někdo, komu na těch zvířatech záleží. Protože ona ta legislativa, byť my velice bojujeme za to a máme i částečné úspěchy nebo některé velké úspěchy, aby ty zákony byly lepší pro zvířata. Tak pořád jsou ty paragrafy někdy, jak se říká, gumové. A ta ustanovení jsou hodně neurčitá a záleží na tom, jak to vyloží ta krajská veterinární správa. To jsem se chtěla zeptat, co tomu pachateli hrozí, když vlastně je usvědčen z toho, že trápí zvířata. Za týrání zvířat může být až trest odnětí svobody, ale v Česku se bohužel dává poměrně výjimečně. Zvláště ti prvopachatelé, ti, co jsou poprvé souzeni za týrání zvířat, tak pokud tam je vůbec trest, tak bývá většinou podmínečný. A na druhou stranu jako je potřeba si uvědomit, že tam je společenská jako nebezpečnost, protože ti, kteří třeba začnou tím, že ubližují zvířatům, tak se mnohdy potom přesouvají na ubližování lidem. Děkuju. Máte taky projekt Rostlině. To znamená, že vlastně zaměřujete nebo snažíte se o to, aby lidi méně konzumovali maso a více se zaměřovali na rostlinnou výrobu? My se snažíme ty lidi hlavně inspirovat. Rostlině je za mě úplně skvělý projekt, který má za cíl jednak pomáhat vlastně restauratérům zařadit na menu, na stálé menu, plnohodnotné jídlo, aby to nebyly hranolky s kečupem jenom. A jednak teda se snaží inspirovat právě lidi, kteří se snaží zařadit třeba víc rostlinné stravy do svého jídelníčku, tak na našich třeba sociálních sítích, kde dáváme pravidelně různé recepty, dáváme tam inspiraci, co kde si může takový člověk pořídit, protože dneska už je fakt ten sortiment hodně široký a je to vlastně hrozně jednoduchý. Stačí se rozhodnout, jako, že chci a my se snažíme ukazovat tu cestu a nějaký tipy, triky. Říkala jste, že spolupracujete s restauracemi a s podniky, tak jak ta spolupráce probíhá? Oslovujete vy je nebo oslovují oni vás, že mají zájem vlastně zařadit více rostlinných produktů do svého meníčka? Já si myslím, že to je momentálně už jako takový oboustranný. Především teda se snažíme oslovovat asi my, ale myslím si, že to rostlině už je taková jako značka, která má vlastně samolepku, tady se najím rostlině už po nějakých 300 podnicích třeba. Už fakt je to hodně rozšířený, takže si myslím, že je to teďka už takový vzájemný, ale asi větší nějaká snaha o kontakt je z naší strany, protože chceme prostě, ať se najíme všude. A když vás poprosím o to, abyste mi doporučila nějakou rostlinnou stravu, která mi nahradí, dejme tomu, kuřecí maso?
Ty bláho, no tak... Ty... Já bych doporučil kukuřízek. Určitě, teda. Já jsem chtěla říct kukuřízek od, nevím, jestli můžu značky říkat. Určitě. Jo, od Veta, to je, že jo, myslím, kukuřízek, značka Veto. A to si myslím, že je jako něco, co si, na čem se lidi hodně pochutnávají. A obecně, jako, když prostě třeba dneska se bavíte s veganem, který rostlině je třeba 20 let a zasadíte ho do té dnešní doby, tak nechápe prostě ty alternativy, které už jsou. Jo, že opravdu dřív prostě bylo maximálně tofu nějaký jako přírodní a dneska fakt už ty náhražky jsou ve velkým, ale z kuřecího kukuřízek. Děkuji moc. Ale zároveň to není určitě jenom o náhražkách a třeba musím říct, že vlastně mám rád takový ty starý český jídla, jako prostě jako z čočky a z hrachu a jo. A na tom, by to mělo být vystavený hlavně, ta rostlinná strava. Děkuji za tipy. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus a dneska si představujeme neziskovou organizaci Obraz. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme neziskovou organizaci Obraz a povídám si s Pavlem Buršíkem a Kristínou Jirouškovou. Vy taky, samozřejmě, jako každá druhá nezisková organizace, sháníte dobrovolníky. Na jaké pozice? Na všechny možné. Na ty, ve kterých se ti lidi sami vlastně vidějí. Pro nás je hrozně důležitý, aby ti lidi to dělají, protože chtějí. My zásadně nikdy nikoho do něčeho nenutíme, ať už je to dobrovolnictví, od toho je to dobrovolnictví, že jo? Nebo dárcovství, ti lidi musí vědět, že to chtějí. A v případě, že milují zvířata a mají nějaký čas na zbyt trošku, tak máme vlastně spoustu dobrovolnických pozic, na které se ti lidi můžou přihlásit. Takže jestli můžu zmínit třeba na našich stránkách je formulář Zapojte se, který když lidé vyplní, tak jim tam vlastně vyjede pro ně ta nejvhodnější možnost zapojení nebo pomoci a jednou z nich jsou právě ty dobrovolnické pozice, na které se přímo můžou si vybrat, co se jim líbí a přihlásit se. Navnaďte mě, řekněte mi, co bych tak třeba já mohla jako dobrovolník dělat? Tak já třeba hledám pár dobrovolníků do projektu Volím pro zvířata, kde vlastně prosazujeme jako takový celý balík témat. Tak dobrovolník může mít jako své téma, být nositelem svého tématu, například, aby se neprováděly bez anestezie zákroky na zvířatech, jako je kastrace a uřezávání ocásku. To se děje. A potom ten dobrovolník vlastně může být opravdu nositelem toho tématu, zjišťovat nové informace, navrhovat, co ta naše organizace v tom může dělat. Takže taková, řekl bych, jako odpovědná, ale vlastně velice jako pěkná role. To mě zaujalo, když já budu mít pejska, půjdu ho nechat vykastrovat, jakože bych ho asi mu to neudělala, ale dejme tomu teoreticky, tak jak vlastně já zjistím, že mu ten zákrok byl udělaný pod narkózou, pod umrtvením? Tak to je něco přece jenom trochu jiného. Tam jste u toho veterinárního lékaře, tam se vlastně můžete domluvit a řekl bych, že tam se to jako teda používá tohoto umrtvení standardně. Bohužel u nás, na rozdíl od jiných zemí, se mnohdy a opravdu věci bolestivé, když zůstaneme třeba u prasat, jo, u selátek vlastně, děje se jim to na začátku života, tak je to zaštipování zubů, uřezávání ocásků, kastrace, tedy u samečku. A tohle všechno se děje vlastně bez anestezie. Takže ve velkochovech? Ano. A neděje se to proč? Pardon? Proč se to neděje? Proč je neumrtvějí nebo proč je neuspějí? No, je to nějaká drobná práce navíc. A dokonce jsem slyšel od lidí, kteří pracovali v těch velkochovech, že někdo i říká, že aby aplikoval to analgetikum místně, že by si musel vzít rukavice a že se mu žena dělá v rukavicích. Což je opravdu slabý argument. Ale teď je to veterinář. Nemusí to nezbytně být v těch chovech na vlastně všechny ty zákroky veterinář.
No každopádně vidím, že tato pozice vás zaujala, tak budeme rádi, když se tak přihlásíte. Děkuju, já jsem se teď trošku zasekla. No, pojďme ještě rychle zmínit psí množírny, protože to se u nás taky děje. Tam se udělal částečný pokrok v tím, že v minulém volebním období poslanecké sněmovny se vlastně do trestního zákoníku přijala nová skutková podstata trestného činu, a to chov zvířat v nevyhovujících podmínkách. Takže teďka o něco lépe to postihnutelné, ten problém ale je daleko od vyřešení. O Česku se někdy říká, že to je množírna Evropy, vyváží se od nás. A zároveň ti psi jsou mnohdy množeni, to znamená, že opravdu ty fenky a celkově ta zvířata jsou opravdu brána na běžícím páse. Tak je to mnohdy vlastně pod tou jakoby domovní svobodou, tím soukromím. Takže to není vlastně v podstatě pod žádnou kontrolou. A týká se to hodně různých jakoby modních plemen a hlavně lidem říkáme, ať prostě psi adoptují, ať je nekupují. Teď u nás jsou tisíce a tisíce psů, kteří prostě čekají na domov, tak proč podporovat nějaké množírny? Já se připojuji, mimochodem příští týden tady budu mít organizaci Se psem mě baví svět. Mm-hmm. Takže tam se určitě budeme bavit taky právě o adopci. Co plánujete s vaší organizací v nejbližší době? Máme několik velkých kampaní, ale o kterých ještě teda nemůžu mluvit. Já jsem dokonce konzultoval s kolegy a oni říkali, ať ještě jako pár týdnů vydržím. A budou to teda kampaně tak podobně velké, jako když se podařilo zakázat kožešinové farmy nebo klecové chovy slepic. Ale o čem mluvit můžu, tak to je projekt Volím pro zvířata, a což je společný projekt několika neziskových organizací. Před volbami jsme se ptali politických stran, zda podpoří některé návrhy pro lepší životy zvířat. No a nyní po volbách jim to tedy připomeneme a vlastně už chceme přijít s návrhy zákonů. Mělo by to být to, co jsme se bavili, ty zákroky bez té anestetika a další věci. U nás se zabije každý rok miliony malých kohoutků, zrovna vylíhnutých kuřátek, vlastně jenom proto, že to jsou kohoutci a nesnáší vejce. A kohoutku se rodí stejně jako slepiček, ale všichni kohoutci jsou zabiti vlastně první den života. A to bychom také chtěli tuto praxi zakázat, omezit. To nemůže nechat ten kohout vyrůst a pak se třeba aspoň sníst, nebo? A tyhle tato plemena, která jsou plemena vyšletěná k tomu, že snáší hodně vajec, tak jsou to jiná než ta, jak se říká, brojlerová kuřata, a ti zemědělci mají jakože spočítáno, že se jim to nevyplatí, že je málo osvalený takový kohout prostě. No, dost zajímavé věci se v té naší společnosti dějí. Ještě se na závěr zeptám, ty projekty, které chystáte, o kterých nemůžete mluvit, aspoň napovědět, jakého okruhu se to bude týkat? Týká se to problému opravdu rozsáhlého. Jsou to jedny z nejchovanějších zvířat u nás, ale kolegovi jsem slíbil, že ještě nebudu takový, řekněme, možná určitý moment překvapení tomu ubírat, takže určitě každopádně brzy to bude velké téma. Tak já si vás na podzim pozvu a to už budete moc o nich mluvit. Rádi přijdeme znovu. Budu ráda. Poslední jedna z mých posledních otázek je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěli, aby tady dneska večer zaznělo. Ano. Ano. Povídejte. Rozhodně ano. Já bych strašně ráda všechny lidi, kteří na tady to koukají, inspirovala k dárcovství. Já si myslím, že to je něco, co... já si myslím, že to je něco, co se vlastně strašně podceňuje a je to strašně důležitá forma pomoci. U zahraničních organizací už to je běžnější praxe, ale u nás si pořád někdy trochu lidi myslí, že se to stane tak nějak samo a že ty finance nejsou zase až tak potřeba a jsou. Takže prosím, darujte na to, na čem vám záleží. Na zvířata. Samozřejmě, na ochranu zvířat. V našem případě na zvířata, určitě ano. Kde se ženou posluchači, diváci bližší informace o vás? Bližší informace určitě naleznou na www.obrancizvířat.cz a já bych teda moc ráda odkázala na naše facebookové stránky nebo případně Instagram, kde jsme velice aktivní, takže tam určitě se všichni všechno dozví v pravý čas. Já vám děkuju, že jste přišli dnes do pořadu Neziskovky si povídat o ochraně zvířat. Doufám, že se tady dneska nevidíme naposledy. Přeju vám hodně štěstí, ať vám to jde tak skvěle jako doteď. Děkujeme za pozvání. Na shledanou.
A milí posluchači, já se s vámi pro dnešek loučím. Pokud jste nestihli celý pořad neziskovky, tak repríza poběží v sobotu od 20 hodin a pak samozřejmě bude záznam na YouTube. Teď už krásnou dobrou noc. Neziskovky.